Vítejte v Krystalovém bludišti. Dobrý večer a vítejte v Krystalovém bludišti. Já jsem mistr bludiště Jiník 29 a dnes večer vám představím jednu neobvyklou partičku soutěžících, která podstoupí řadu mimořádných výzev. Navštívíme 4 pohlcující zóny a budeme hrát hry z nejhlubších zákoutí mé mysli. Pokud uspějí, vyhrají krystal v hodnotě 5 vteřin této krystalové kopuly, kterou můžete vidět za mnou. Čím více vteřin mají, tím větší jsou jejich šance na naši hlavní výhru, která je 1 milion korun. Podaří se jim to? To uvidíme za chvíli. Pojďme si tuto partičku nyní představit. Na první díl přijíždí do krystalového bludiště skupinka 4 odvážných účastníků. První z nich je kapitán tohoto týmu Kubejt, kterému je 16 let, pochází z malebné vesničky jménem Hladíkovice a živí se jako vesmírný vědec. Druhý z nich je odvážlivec Tom, kterému je 15 let, pochází z Petrovic a vypadá jako Rubikova kostka. Třetí z nich je odvážlivec Golem, kterému je 18 let, pochází z městečka Platanov a živí se jako prostý pobíječ much. Čtvrtý a poslední z nich je náš odvážlivec Adamis, kterému je 17 let, pochází z městečka Lebedov a vypadá jako kočkoholka. Celý tento dnešní tým bojuje za sdružení adiktologických služeb. Popřejme jim proto hodně štěstí a dobré naděje. A máme tu, dámy a pánové, náš dnešní tým, který oficiálně přijel do prvního natáčecího dne této nové soutěže. Jejím kapitánem je samozřejmě tady náš pan Kubejc, takže co nám o sobě řeknete? Odkud jste přijeli? Já jsem moderátor. Tak. Ano, bohužel váš tá vás neobsadil a věděl, že prostě někdo bude lepší, no. Je to blbé. Třeba vy? Nebo ty? Dobrá. Jo, zástupcem je samozřejmě tady pan Adamis, který tady zkouší nekalé praktiky, které samozřejmě tady nepovažujeme za dobré. Co nám o sobě řeknete? Nic. Tak, to myslím, že je nejlepší. Vidět GDPR berete na velkou váhu, takže za to vás chválím. Dále tady za námi přišel náš pan Golem, který tamhle brečí v rohu. A co pak sám stalo? Tady je moucha. Dobrá, chápu, že máte intoleranci na mouchy, ale... No, každý máme přece jenom něco. No a samozřejmě je tady i náš poslední člen a tím je... Tom, takže co vám o sobě řeknete vy? Jsem inteligentní asi, nevím. To sotva! Víc než Kubejt, to určitě můžu potvrdit. To tady nikdo není. Má pravdu ten chlapec. Ty dva nejsou nejinteligentnější, ale považuji se za imbecila. Dobře, půjdeš na první disciplínu. Gratulujeme. No a samozřejmě... se nacházíme nyní na samém začátku futuristické zóny, no a aby jsme se do ní dostali, tak samozřejmě musíme zatáhnout za tuto páku, takže poprosím kapitána, aby zatáhl za tuto páku a poběžíme samozřejmě všichni tady dovnitř do futuristické zóny a poběžte za mnou! Vítejte ve futuristické zóně, která je o budoucnost napřed, jak se vám tu líbí. Je to taková moderní zóna plná nových architektur a všeho. Je to tady dost bílý. No, to víte, budoucnost přece jenom bude pěkně vybělelá, takže jsme to vybělili i tady. Tak, zeptáme se kapitána, kdo bude na první úkol na zručnost. Kdo koho vyšlete? Jsem
jsem sice muž svého slova a předtím jsem řekl, že Tom půjde na první disciplínu, ale přemýšlel jsem nad tím, že abych moc netraumatizoval tady tuto létající kostku, tak já vysílám golema, protože golemové jsou silní. Dobrá, takže goleme, pojďte za mnou. Zde je disciplína, co se bude vevnitř dít, si můžete přičíst na zdí, bude tam cedulka. O čem to bude, vám neřeknu, co máte splnit, neřeknu, takže první, jakmile vstoupíte do místnosti, tak se koukněte na zeď, měla by tam být někde cedulka s tím, co máte udělat. Na tuto disciplínu budete mít celkem 2 minuty. Takže se můžete připravit, já vám na chvilku otevřu. No tak to jsem v prvnili. Skákej po planetách a získej krystál. Pravidla jsou jasná. Není na tom vůbec nic těžkého. Však na to má hrozně moc času. No, to je z důvodu toho, kdyby... Třeba právě jako teďka spadnu. Kolebe, pojď to zvládneš. Ty ses zrodil proto, aby si skákal po planetách. Žít seš velkej. Goleme, tak čas goleme, pomalinku. Goleme, pojď to zvládneš. Čas se nám pojď goleme, to zvládneš. A výborně máš. Ale, dobrý! Výborně! Ne. Výborně, goleme, zvládlo si to. Byla tato disciplína těžká? Že jsem byl zrozen mít svůj bar. Ten nalejí vám drink a rozhoduju, ještě půjdou do něco ty, anebo na znovu zrození. Tak si myslím, že asi ano. No, takže první disciplínu si úspěšně zvládlo a tvůj tým získává první krystál, to znamená 5 vteřin do krystalové kopule. Vaším cílem je samozřejmě získat co nejvíce krystalů, abyste získali co nejvíce vteřin krystalové kopuly. Momentálně máte 5 vteřin, vězni žádného. A zatímco se mlátíte, poprosil bych kapitána, aby mě sdělil, kdo půjde na další těžký úkol. Takže až mě přestanu onou mlátit, tak si myslím, že to tomu už si dost odpočinul, takže bych dal na další disciplínu Toma. Děkuju moc, Kuba, to si. Tome, pojďte za mnou. Okej. Máme tu další disciplínu, opět jak říkám. Nevím, o co jde přesně, takže jako nastoupíte dovnitř, hledejte cedulku, dozvíte se, co máte. Na tuto disciplinu máte 2 minuty 30 vteřin, takže doufám, že to zvládneme. Už jsem si říkal, že umíkovky nemám rád. Nemám je rád. Já vám dovolte ho říct. S Bohem. Ještě s tím. Český krystal. To 2 patra, tak to je GG. Hodně štěstí. Co to bylo? Hej, co to je? Co je tohleto? Hej! What? To... Tyva, ale... Okay. To je hnusný tohleto! To vymýšlel! Tady nejsou jiný cest... Jsou a ještě... Jo, a ještě jsem zapomněl, ještě jedno patro je pod tebou, jo? Takže... Jo, skvělý, to už jsem si taky uvědomil. Tím ale to je možná ale nejčastější. Jestli to je Shulker Box? Je tady někde je tady... Je to čestka nebo Shulker? Je tady čestka, v ní je jeden žebřík, který si můžeš položit na určitý místo, ze kterého si pořád padal, aby si to ulehčil. A pak je tady samozřejmě modrý Shulker Box a v tom je ten krystal. Jinak hlídej si čas, pokud ti vyprší... Jinak pokud ti vyprší čas, budu tě muset uzamknout místnosti, no a vstáváš se. Já vím.
Aby jim nestresuj, pane bože! Tlaky tady děláš. Hnusný. Čas se pomalinku krátí. Jo, krátí akorát, já furt znám východ, akorát. Čekat, tohle je nahoru, tohle je dolů. Najdi si česku. Tady je slepa. Pamatujte si, že tam je slepa. Okej. Okay. Jo, jsou dvě slepí, musíš jít nahoru. Tady byly žebříky. Já přísám, tady byly žebříky. Tak se koní nohu, ty vole. Ne, už bych já se radil se vrátit. Jo. Ne, dobrý, to ještě skýjám. Jenom... A když si věříš? Potom... Jo, já si moc věřím. A vůbec se radí o tom, že by jsem chtěl ztrátu vašeho krásného krystalu. Vec. Okej, okay, kašlu na to. Ah! Dobrý, jsem zpět. Dobrý. Takže tuto disciplínu jste bohužel nesplnili, byla těžká to má. Takhle, bylo to pěkně, potom co jsem se od štábu dozvěděl, jak to udělat, tak chci říct jenom, že to bylo pěkně hnusně a že tohle to byste tady neměli provozovat. Jako normální člověk, inteligentní normální člověk, jako třeba Adamis, tak by to nedal, protože prostě připojte se a uvidíte. Dobrá, tak my to zkusíme navrhnout, aby to stáhli, ale uvidíme. Každopádně, nyní se přesuneme z této futuristické zóny k našemu teleportu, no a přesuneme se do naší další druhé zóny, což bude zóna východní, takže poběžte za mnou, já vás to připravím. Vítejte ve východní zóně. Jak se vám to tu líbí? Je to tu celé červené, tamhle dokonce do žlutá. Jo, je to krásný, jenom mi chybí Ying a Yang, to mě štve. Vypadá to tu jako kdyby nějaká ženská mina období. Dobrá, tak. Vypadá to jako v nějakým azijským chrámu. Jako mý babičky. Dobrá, zajímavé smýšlení, každopádně já se opět zeptám kapitána, koho vyšlete na další disciplínu? Vzhledem k tomu, že byl Tom, a který tu disciplínu nedal a musím říct, že jsem ho dal na pěkně hnusnou disciplínu. Přesně, moje slovo. Tak jdu za to zaplatit. Ej! Dobrá. To máš za to, Kubejte. Dobrá, takže Kubejte, pojďte za mnou. Čas, hodně, nebudeš mu říkat čas, goleme, jasný? Ne, ale bude mít lepšího kapitána, tebe bude mít tady, kapitána. Tak se týme můžete koukat tím, že ale si taky mu to neříkali. Opět, disciplíně zjistíte, o co půjde. Konkrétně, když se kouknete, tak už můžete vidět. Časový limit, zde jsou 3 minuty, můžete se připravit, já vám na chvilku otevřu. Tak můžete jít na to, hodně štěstí. Děkuju. Sestřel všechny terče, aby si získal krystal. Tak hodně štěstí. Samozřejmě musíte rychle, protože šípy v našem Minecraftovém světě samozřejmě po chvíli zmizí. Výborně, zvládl jste to, můžete vzít krystál ze Shulker Boxu a pojďte zpátky. Tak, tuto disciplínu kapitán úspěšně zvládl, jaké máte pocity po této disciplíně? Myslel jsem si, že to nedám, ale je zajímavé, že jsem dal všechny lampy, nebo spíš terče, na první pokus. Tak já se docela divím, ale nevidí, že jste šikovný střelec, že už máte natrénováno na lesní zvěři, typl bych si, že ano. O tom silně pochybuju. Štěstí to bylo.
O tom silně pochybuju. Ale to je asi jedno. Častí. Každopádně opět se vás nyní zeptám, koho vysíláte na další disciplín? Jelikož všichni už byli, tak zbývá Adamis. Dobrá, takže Adamisi týme, pojďte za mnou. Zde máme další disciplínu, opět, jak říkám, můžete si týme otevřít, koukat. Opět se ruka, známe to, můžete se připravit a můžete jít hodně štěstí. Se třeba všechny náš hezký a zůzký krystal. Koukám, pán už to pochopil. Takže uvidíme, jestli se vám to podaří. Toto je trošku... Nezabíjej kapitána! Toto je, řekl bych tak, o kapínku těžší verze, než bylo to Kubejtovo. Adamis si stěžoval, že je to moc jednoduchý, tak uvidíme, jestli to to zbaví. A jako Adamis je dobrý. A ti budou říkat, tady to, ta úplně v rohu je sestřelená, tato taky. Tam, co teďka střílíš, tak zatím není. Tak, ještě Adamisi, tady ta druhá. A tady ještě jedna. Ne, ještě dvě. Tak samozřejmě musíš rychle, protože... Závidíš, že nejseš kapitán, že? Musíš samozřejmě rychle, protože ty šípy mizej. Nemlaďte se tam a koukejte se aspoň, ne? Nechci. Tam si začal. No, tak se nekoukej. Ne, ne, ty jsi mě pouchnul. Tak se nekoukej. Kecáš. Ne, to je jedno. Já se tady chci koukat. Ale chci koukat, ty kubejt. Dobrý. Tak, dobrý. Dobrý, a ještě úplně tu vpravo, Adamis si musíš. Ještě úplně tu vpravo. Pojď, Adamis si. Ale... A teďka je tu... Teď musíš už aj tu vlevo, protože ono to postupně mizí ty šípy. Pojď, Adamis si, to dáš, tak pojď. On nevětěm vůbec. Pojď, Adamis si. Pojď, skákej. Byl jsem mistra Changa, tak tohle to taky zvládneš. Dej úplně hlavu nahoru a lehce to jde jenom dopředu. Úplně hlavu nahoru. Changa. Ano. No, Adamis si trošinkový pohled. Čas se nám opět krátí a přehoupil přes... Raž, neboj, neboj. Až úplně do konce času. Až tam bude jenom malinko. Tak utečeš. Ještě pojď, ještě pojď, ještě máš čas. Ještě máš čas, pojď, pojď, dělej. Adamis si, já ti věřím. Ukáž. To ještě dáš, já ti věřím, Adamisi. Dělej. To vrátím do čestky. Teoreticky by se mohlo. Dělej, Adamisi. Jak už to střílí na random. Radši už bych se vrátil, Adamis. Ne, ne, pojď, pojď, ještě můžeš, ještě můžeš. Už se vrátí, pryč, dělej, dělej. O, oh, tak to bylo těsný. Hej, ne... Takže tuto disciplínu jste bohužel nezvládli, jaké máte pocit po této disciplíně. Adamis si byla asi hodně těžká, jak jsem viděl. Nebyla těžká, byla otrovná. Dobrá, tak to je ještě lepší. No, zatím máme pouze dva krystaly. Takže máte pouze špatný. Zatím jenom 10 vteřin, nedá si nic dělat a do toho nám tady ničíte naše dětičky, takže to nevadí. No nic, východní zóny jsme si užili, no a nyní se přesuneme do naší další, a tím je Aztécká zóna. Zóna bývalých Aztéků, takže se tam jdeme přesunout, takže běžíme, běžíme. Vítejte v Aztécké zóně. Řekl bych, je to tu až moc přesvětlené, jak jsem řekl. Ano. Chtělo by toho větší stropy. Asi tak nějak. No, každopádně ne, jsem tam našeho zasáhlého kapitána do krku a do něčeho v kalhotách, kdo půjde na další disciplínu. No, Adamy se už ne, protože a toho jsem asi naštval, jelikož do mě házel šípy. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že další disciplína možná bude o stromech,
A golem je celkem dobrý Tarzan. Já tu nejsem. Já jsem ve vodě. Tak bych zkusil Toma. OK. Dobrá. Takže Tome, pojďte za mnou. Už dejte nějaký úkol na přednášení. Účinku osvěžující. Opět, jak říká, má teda to 3 minuty. Musíte splnit úkol. Známe, vždyť to vlastně znáte, takže si můžete otevřít, podívat se, no a já vám začnu čas. Tak, hodně štěstí. OK. Tak a přečtu, co jo. Cedulka káže. Házejte kostky na nášlapné desky, abyste je získali krystal, neumím číst. A já. Ne? Musíš se tam trefit, tohle je taky bych řekl docela těžká disciplína. Jestli to! To prostě budu tak házet. To tě vybugovalo, kámo, tak tady to úplně vybugovalo. Jak, bohužel. Kostky jsou tvůj živel! Minecraft má trošinku. Házej je po jednom, neházej jich víc na jedno, když se pak stakuju. Jest, dobrý. Polovina pryč. Proč házíš kurňa polovinu? To jdi, tam byly. To se probuglo. Neházej jich tolik, pak si budeš za chvilku stěžovat, že už nemáš. A já to neházím tolik. Pak budeš si za chvilku stěžovat, že už jich tolik nemáš. No. Ještě dost. Tohle je docela pěkná disciplína, si myslím. A taky dost rytmická. A, dobrý. Tak ještě poslední. To je prostě o náhodě. Musíš tam vybugovat ty bloky, co tam jsou, vždycky tam musíš tak. Já? A kde mám odměnu? Takže vem krystal a pojď zpátky za námi. Výborně, gratuluji. Můžeš si vykrátit lopatu. Ej, gratulujeme. Krystal Volker, pardon. Takže tuhle turistiku se úspěšně zvládli a váš tým získává třetí krystal. Máte už 15 vteřin, jaké máš pocity, Tome, po této disciplíně? Vlastně to bylo těžký i jednoduchý, pokud jste nečítovali jako já, neboli že jste to dělali random a házeli, tak to dáte. Pokud to děláte poctivě a vypočítáváte si, jestli to je nahoře nebo dole, tak nedáte to. Pocity jsou skvělý. Přesně tak. A nyní se zeptám opět našeho kapitána, koho vyšle na další zkoušku. Vzhledem k tomu, že ta moje disciplína byla dost jednoduchá. A já jsem vždycky chtěl zkusit něco těžkýho. Tak já jdu. Výborně, takže pojďte za mnou. Máme tu další zkoušku, opět přečíst cedulku, splnit, máte na to 2,5 minuty, doufám, že to zvládne. Můžete no spíš to je něco na stylu, mystery je vždycky udíková. Proti bludiště má získej krystal, ok. To ale bude to trošinku jiné bludiště. Kámo! Jagdar Kubátová, to dáš. Počkej. Trošinku jiné bludiště, co to je? Jihle bludiště, aaa, to je zajímavé. Hlavně si tu cestu pamatuju, jo, ať se pak si hned vrátí. Pojď Dagmar Kubátová. Jako ty disciplíny jsou tady... Tu dáš. Výborně, Kubej Taša, tak vem krystal a teď se musíš samozřejmě vrátit zpátky. Trasu už myslíš. A nejhorší je, že máš polovinu času za sebou, takže tím pádem... Bejte, jestli to nedáš, teď tě upálíme. Upálíme ho, nebo ne? Budu to brát ne, jako ne. Ano. Upálíme tak ne, tak jo nebo ne? Ne. A když už, tak na čem?
Pojďte, proč nejdeš prostě jenom rovně k tomu východu? Ono by to možná taky bylo... si říkám. Ono by to možná bylo asi nejlepší. Pojďte, jestli tam zůstaneš. Víš, že ten krystal se ti nebude počítat jako v pevnosti. Uvědomuji si to, ubáte. Sakra! Já tam vidím, jak tam prostě na mě smutně koukal, že se nemůžu dál dostat. On to přechází v kurz. Jo, on to... Já si furt říkám teď... Dobrý. No, super. Výborně. Takže útoristi jste opět dal, úspěšně zvládli, jakožto kapitán jste uspěl a váš tým získal čtvrtý krystal a tím už 20 vteřin do krystalové kopule. Gratulujeme, jaké máte pocity po této disciplíně. Mám nejlepší motivační tým. Ano. Také bych to tak řekl. Kteří mi říkají, že pokud to nedám, tak mě upálí. Jo, chci grilovačku. Ale na čem? Co třeba na tobě, Tome? Ne, já ještě žiju. Já bych se to dal na pivě. Gabrinusu, gabáči. Můžu ho zabít? Toma, klidně. Ne, mě nezabíjej. To by kurník byl gambáče. Gambáče. Dobrá. Gambáče nebo hambáče? No a nyní se pojďme u těchto disciplínách, samozřejmě budeme modlit tady k tomu nádherné suše, kterou nám tu postavili. Sice nevíme, co znamená, tak to vadí. Huga čaga. Pamíná mi to jako Brno. Další zóna, která je jako z Brna Serva, taky čtvrtá poslední zóna, a to je industriální zóna, takže mi následujte, běžíme tam. Vítejte v industriální zóně, jak se vám to tu líbí. Takové továrky. Vypadá to jako stanice metra. Dobrá, no a opět se ptám, kapitáne, kdo půjde na předposlední zkoušku. Takže Tom už byl, já jsem byl. A dáme se si nechám jako posledního, takže Goleme. Výborně, takže Goleme, pojďte za to. Goleme, pojď na to. Já nevím, jak jsem se sem dostal. Nemáte disciplínu opět přečíst ruku splnit. A budete se muset snažit, protože této disciplíně, jak už tu čtu, je aktivováno, že nemůžete získat normální krystal, ale můžete získat mega krystal, který pokud získáte, tak vám nepřidá 5 vteřin, ale 10 vteřin do krystalové jako kopule, takže pokud získáte... A to se vyplatí. Tak nebudete mít 20, ale budete mít 30. A to se vyplatí. Máte na to 3 minutky, můžete vyrazit, hodně štěstí. Hej, jak to tady funguje? Jo, už, konečně. Taky ti to nefunguje, Kubejte? Ne. Výborně, máš krystal. Tak to bylo dostatečné. On už to má? On už to má. Stejně? Jak to funguje? Buff. Tak to bylo dost rychlý. Tak to by bylo. No a nyní se zeptám kapitána, kdo půjde na poslední disciplínu. Takže všichni už byli, takže že bych si přál, aby šel Adamis. Výborně, Adamisi, pojďte za mnou. Kde máme poslední disciplínu, už to znáte, přečíst, máte na to 3 minutky. Nějak to zvládněte, týme, můžete se koukat. Start. Na co to je? Už tady máte cedulku, takže si ji můžete přečíst, abyste to snad nějak pochopili. Už vozík, ale dej si pozor, aby nezajel do nějaké zrážky. To znamená, že vozík musí ze zora sjet až tadyhle z dolů ke koleji a zde si vezmete krystal. Samozřejmě vozík spustíte a musíte vždy zmáčknout určité tlačítko, které spustí pistol. Musíte se to pohmatat. Máte pouze 3 pokusy. To znamená, že když vozík pojede do nějaké strany, musíte takhle zmáčknout pistol, abyste... Tak druhý pokus pryč, takže ještě poslední, třetí pokus. Počkej, kam jde Adamis? Jo, on se jde zapálit, aby mu to líp šlo, tak to jo. T-
To je prostě o tom, že ten vozík pojede a musíš prostě rychle zmáčknout ten pistol, aby to prostě nezajelo do té zarážky, no. Není to zrovna tohle dvakrát něco lehkého. Ale nemůže to mít pořád takové lehké. A dá bys to bys tak pustí na poslední pár vteří. Jo, on si to zapisuje jako takhle. Aha, to je dobrý. 5, 1, 3, 4. Rychle. A bohužel nestíhá se to dostatečně rychle. No nic, tak pojďte zpátky. Takže tu disciplínu jste bohužel také nezvládli, nedá se nic dělat. Byla to disciplína asi hodně těžká, jak tak vidím. To jsem jediný, kdo zvládl všechny obě dvě disciplíny. Nevím. No a nyní samozřejmě proběhlo všech 8 disciplín, které jsou nám připraveny, a nyní už se odebereme do naší krystalové kopule. Máte celkem 30 vteřin, takže máte 30 vteřin, abyste získali přesně určitý počet peněz pro vaši organizaci. Nejvíc jste mohli získat 60, to znamená 1 minutu. A získali jste půlku, ale i to si myslím, že je docela veřejný výsledek. A nic, následujte video v krystalové kopule. Takže vítejte týme u krystalové kopule, kam jste se vždy chtěli dostat. Tom nám to tady obíhá, aby zjistil, že to bude nejlepší, ale je to prozkoumat. Rozměry zjistí. Ano. Doufám, že se vám to je to opravdu ona prosklená. No a je to ona, no a samozřejmě získali jste se 5 krystalů, to znamená 4 normální a 1 mega, což vám určuje 30 sekund do této krystalové kopule. To znamená, že jakmile startneme naší časomíru, začnou vypadávat jak žluté, tak samozřejmě i šedé lístky. Vaším úkolem je sbírat pouze ty zlaté. Jakmile získáte nějaký šedý, o všechno ztrácíte. A pokud těch zlatých získáte celkem více jak stovku, automaticky vyhráváte náš jackpot. Pokud stovku nedáte, tak vyhráváte to, co vám podle toho odpovídá. Tak jo, týme, takže my vás tady přesuneme do krystalové kopule a jakmile zapískáme pištělku, tak můžeme začít. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, konec! No, koukneme, kolik jste se sbírali a jak to vidím, se sbírali jste více jak stovku, takže získáváte náš jackpot, což je 1 000 000 korun pro vaši organizaci. No, vidím, že se vám velice dobře dařilo, no a nyní se vás zeptáme na určité věci, takže zeptáme se kapitána, co se vám na dnešním natáčecím dnu tady u nás líbilo. Já už chci domů. Taky bych to tak viděl, vrtujeme. Zeptáme se Toma, jaký máte na to vy názor? Asi stejný jako Kubátův, plus ještě to, že mi chybí Dagmar Kubátová, plus ještě to, že jo, bylo to dobrý, chtěl by se to zopakovat možná. Byla to dobrá hra a jo, byla to dobrá hra, prostě. Dobrá. Pan Golem. Bylo to dobrý. Moje slova jsou druhu, moje. A pan Adamis? Chybí mi Davče. Přesně Davče, to je prostě nejvíc. No a já samozřejmě děkuji vám a samozřejmě i našim televizním divákům za to, ano, že dali like a podpořili nás do další dílu, protože bez vás by to nikdy nešlo.
Zvláště bez toho, který tady všechny mlátí, ale to už je samozřejmě vedlejší. Ale to je až úplně. No a já vám samozřejmě děkuju, pokud byste samozřejmě i vy chtěli být součástí tohoto natáčení, sledujte náš Discord Infinity Squad nebo YouTube komunitu, tam to vždy zavčas najdete a už nám to tady rozpočilo, takže já myslím, že bychom to rychle měli ukončit. Takže se všichni mějte a zase někdy příště. Ahoj! Výborně, Igolo. Jo, počkej. Natáčím. Že jsem byl zrozen mít svůj bar. Jde nalejím vám drink a rozhoduju, ještě půjdou do něco ty, anebo na znovu zrození. Tak si myslím, že asi ano. První krystál, to znamená 5 vteřin do krystalové kopule. Vaším cílem vlastně je konec. Jo. Kurňa! Můžu si dát spektátor, abysem viděl, kde to je. Zóna východní, takže poběžte za mnou, já vás tam dopravím. Máš si tohle? Už jsme tady dávno. Počkej, fungují ty tam.